z Česka. Tak co No. Co ta básnička? Jo, Karla, měl bys jí napsat básničku. Bro, je jen 13, tak to bude 12 švédců v tom případě. And to enjoy it together? Ok. Yes, máme prdel, my víme. To jsem prostě taková prdel, no. No. Real. Karla, baš melody takhle. A co jako? Beautiful. Oh, taky. Karla, tak co je? Ty už mi vůbec nepíšeš, já si zalezu zpátky po textu. Nepovědte jí výrazy u toho. Nice to meet you. Adela je moje favoritka. Okay. Fakt nemůžu. Aha. Alexa byla? Ojejera. A ta básnička. Karla, tak já čekám na tu básničku, jestli nebude, tak já se zalezu po textu. Ona bude uražená. Jo. A zalezu Karle, i hned se vyjádří. Beautiful. Už to budeš po druhý, bracho. A jsme hodně beautiful. Asi very big beautiful, no. No, chodidla, no. No, krásky. Ale krásky, čauky. Ahoj, Tomáši. No, teď nemůžeš mít na jiný filmky, už máš Karla. Jo, do prdele. To je úplně vážné. Beautiful armpit. OK. Co to je obsluhání? Znamená armpit. Já nevím. Neukážu ti chodidla, no, chodidla. No, zapeka se, jo. Máš právě ponožky na jako, ty vole. Tak co, Karle? Já to zalezu po ten stůl. A co tam ukazuješ? Ještě I love you, I don't love you. Thank you, ružička. Where are you from? Zase po ten Czech Nebo Republic. se pohčilo. No, I love Holland. I love Holland. Má rád díry. Tu už máš? Nemá, protože mě zavyspal už. Ale ne, že on má. Kadící díru přece. Solis. Karle, ty se nazýváš, já už jdu zase pod ten stůl. Karle, buď teďka hnedka pošleš básničku, nebo odchází pod stůl. Ty ping, thank you. No nic, já odcházím pod stůl, Karle se nazýváš. Karle, až pošleš básničku, tak ona vyleze. Karel je tady. On tu nebyl, se připojil. Karle, básnička. Já tu básničku. Doufám. Já ok, se hezky počtem. A dole neděj za gorku. Karle, pojď je. 69, tak. 67. Karle, kolik? Tak čičo. Můj ty? 46. To je dobrý. To je dobrý. To je mladý. To je akorát můj, co si tak jako přeju. No. A máš už tak 2 děti? To je starší než můj táta, ty vole. Ty vole, kdyby si měl děti, tak to jsou poslední body. Díky, holky. Není to Zač. co. Karla, já čekám na tu básni. A dítě ti může dělat fotra, vole. To máš ráda, viď? Karla, já čekám na tu básni do prdele furt. Kde máš to bombardíno tady? Ty vole, lidi, to je fakt náročný. Nejsem moc na básničky, no ale ona jo, tak to pro ně udělej. Jo. Ona má ty básničky fakt ráda. Čau, čau. Whose name is Denis? Ahoj, Denis. Já nejsem Denis, brácho. Ona je Denisa. Ne. To prostě jsou taky divný lidi. Nespíkuju s pánem, že jo? Já začnu se blokovat, ne? Food, no food. Jo, díky, gift. Díky. Hej, ty možná fakt na ten vlak budeš mít? Tak já nejedu vlakem. A bus. Vlakem nevím, kdy pojedu, možná v pátek. Já vím, už jsme to psali, že jsme beautiful. Už 3krát to psal. Jo, to je už to víme. Má počítal na prstech tady. Takhle. Takhle. Karla, tak co bude ta báseň? Ty vole, já si nedočkám, ty Čau, Kubo.
Ciąż się przyznamy i wolę koło zna. Widzimy przyszedł. Nie coś picia! Teraz zakończy ten Paweł. Nie, Marek, znowu. Jest czekaj po mnie, kurwa! Ja Karla widzisz jakoś tak stykam? Ty bo Karla tak już byś się nie cudziała. Karla co mnie